Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Demonstrátor Americké letectvo USAF přiznalo, že v utajení vyvinulo a už otestovalo za letu technologický demonstrátor nové stíhačky. Ta má být podle šéfa oddělení akvizic USAF Vila Ropra Klíčovou součástí plánu NGAD, tedy příští generace vzdušné nadvlády, a otestovalo ho nejen ve virtuální podobě. Ten velký šéf řekl: NGAD dospělo tak daleko, že už demonstrátor ve skutečné velikosti letěl ve fyzickém světě. Překonal přitom mnoho rekordů. Celý projekt je tak tajný, že o tom nikdy nikdo neslyšel, dokonce ani zpravodajské služby všech zemí světa, i když se spojili. A protože je to tajný, jako všechno v Americe supertajný, tak z toho důvodu nejsou dostupné žádné záběry ze současných testů. Ale to se ti tajnostkáři mílí. Ví o tom novinky a napsali to. Navíc je všude ze světa hlášeno tolik pozorování UFO, kdy piloti všech možných letadel, dokonce i rogál, koukají a nechápou, jak může něco letět tak rychle a přitom tak bravurně manévrovat. A ti ušáci, ti mají za ušima. A teď se zjistilo, že v rámci své převahy už vyvíjejí letadlo 25. generace. Ovládnutí vzdušného prostoru, USA vůbec chtějí ovládat celý svět, jako by jim patřil, jen jak si neví, jak to udělat, aby jim patřila i vlastní země. Nějak si asi dělají za tou velkou louží zbytečné iluze, jejich hegemonie pomalu, ale jistě končí, možná, že už dávno skončila. A ta demonstrace je opravdu zajímavá demonstrace, ale v luftě je možné všechno. Ve městech se demonstruje úplně jinak. Tam to nespraví ani nejpokročilejší vojenské technologie. Předpokládám, že to bude dokonalejší stroj než F-35. Možná bude i létat. A ekologicky protože bude na baterky taková Tesla-44. A navíc ji natisknou na 3D tiskárnách. V USA si mohou výrobu takového letounu sedmé generace dovolit, když jim jede ekonomika. A nebo nejede a my si musíme koupit ten jejich vrtulníkový aeroshrot, aby měli s čo tu svou hegemonii financovat. Chtělo by to ještě koupit pár jejich rozkřapaných ponorek na parní pohon, aby bylo čím bojovat na novém jezeře most. Ale jen ať si dají bacha, aby jim to nesebrali černoši, pardon, afroameričané, nebo jak se jim dneska korektně říká. Je docela možné, že už jim tu mašinu Kilary slíbila jako odměnu za bordel, který dělají v ulicích. A pokud ne, tak ať se ta světová elita těší, jak jim to ti demonstranti znárodní. Pak si ten stroj budou ti inženýři, docenti a jiní vědátoři při svém vzdělání popostrkovat po ranveji, protože ani nenajdou díru, kterou se ten super vynález tankuje. až je to přestane bavit, tak to možná budou chtít odvést do šrotu. Však to známe, každá kačka, pardon, v tomto případě dolar, je dobrý. Jen se u toho, jak bývá zvykem, požerou a pozabíjejí. Prachy jsou hold prachy. To je názorný příklad, že lidstvo je vrchol potravinového žebříčku. Pravdivějším označením by bylo vrchol tuposti. Není nám hold pomoci. Jen tak na závěr. Říše římská měla nejmodernější armádu tehdejšího světa a nakonec byla smetena. Dějiny se stále opakují. Jak se tak jeví, tak Spojené státy budou v době kratší než krátké zničeny vlastními obyvateli. A v Evropě to ještě vylepšili. Ta bude zničena svými vůdci. Jo, vývoj je hod vývoj. A klidně si mě kritizujte.